Už jede jednička. X jednička jede. Já nás si zasedám. Konečná zastávka. Přestup na pravidelné linky. Tak já X1 kováno k letu. Tak já tady správně. Tak tam někam běž. Joj! Jedeme v protisměru. Jako jedeme v protisměru aktuálně. My aktuálně jedeme v protisměru. A jedeme teda. Zlaté dveře, OK. To v Praze nemáme. Normálně. Příští zastávka.
Yeah.